Petr Pastor vítězem dnešního souboje lídrů mezi ním a Matějem Smetákem, tedy jednoznačně góla, dvě asistence a ta branka, kterou uvidíme za malou chvíli, byla naprosto nádherná. A tu branku uvidíme ve výčtu gólových situací, který si ukážeme právě teď. První třetina nebyla na góly vůbec bohatá. Viděli jsme pouze jednu branku, kterou střelil Ondřej Šarša po této dalekonosné střele. Brankář Hostí měl zakrytý výhled a hostující Slovan dokázal snížit zásluhou Vojtěcha Vavrečky, který se nejlépe zorientoval s situací před Janem Vlčkem. Ale to bylo na dlouhou dobu všechno od havířovských hráčů, protože Lukáš Fiala ve 30. minutě vrátil vedení Chomutovu. Vojtěch Semerád poté po rozehrání standardní situace propálil všechny bránící hráče i golmana Zapletálka, zvýšil na 3-1. Erik Štěrba byl na konci této pohledné akce ve 34. minutě a poprvé se trefil v tomto utkání. Trefil se potom ještě jednou, ale všechno po pořádku. 34. minuta a dorážka Petra Lince, za kterou byl právě odměněn oceněním pro nejlepšího hráče na straně Chomutova v tomto utkání. Ve 45. minutě, to už jsme tedy ve třetí třetině tohoto utkání, Jiří Šafařovský zvýšil na 6-1. No a druhá branka Erika Štěrby po této střele Petra Pastora byla jedna z krásných chvilek tohoto zápasu. Hosté ještě snížili zásluhou Filipa Hromádky, no ale Petr Pastor, podívejte se sami, jak se dokázal poradit s tímto samostatným únikem. Zvýšil na konečný stav 8-2. Čímž uzavíráme zápas 12. kola první florbalové ligy. Chomutov poráží Havířov, tedy Slovan Havířov 8-2. Potvrdil roli favorita.